Ahoj všichni, vítejte na kanálu Toparmy Shopu. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na recenzi z těch pěkných kalhot. Jmenují se Hybrid Outback, jsou od společnosti Helicontex a my si řekneme plusy, řekneme si mínusy, řekneme si, jestli stojí za tu cenovku, no a řekneme si, jak jsem s nimi spokojený. Jdeme na to. Tyhle ty kalhoty mám už druhý. Za prvý, protože ty první jsem maličko zničil a za druhý, protože se mi tak líbily, že jsem si řekl, že si koupím ještě jedny. Takže tady mám vlastně tu kombinaci, která je kojotí a Taiga Green a na sobě mám černou s šedivou. To je moc pěkná kombinace, moc se mi líbí, jakým způsobem to vypadá. Tak, tyhle ty kalhoty, co vlastně vyjadřují, kam bych je zařadil? Osobně musím říct, že Hybrid Outback je model, který mi hrozně připomíná Keby od společnosti Fjällräven. Ta společnost vyrábí samozřejmě kalhoty trošku jinak, jsou z jiných materiálů a tak jsou podstatně dražší. Jejich model Cap je hodně podobný s těm Outbackům a dřív jsem zvažoval, že se ho koupím, nicméně pak Helicon udělal tohleto a jelikož já Helicon opravdu hodně podporuju tím, že si od nich nakupuju nějaké věci, tak jsem si řekl, že to zkusím, protože přece jenom Keby stojí možná 6 000, co takového. Tohle to vyjde nějaký 2200, je to zkrátka se to motá kolem těch 2000, záleží, kdy na tohle video budete koukat. Takže to byla taková velká motivace pro mě a samozřejmě jsou ty kalhoty 3x lepší ty Keby než tyhle, určitě si myslím, že ne. Pojďme se na ně podívat. Mám tady jedny v ruce, jedny na sobě a nejdříve si ty kalhoty představíme, abychom si věděli, s čím tady vlastně máme tu čest. Ty kalhoty se skládají ze dvou materiálů. První materiál je ten zelený, proto se mi taky líbí, proto jsem si je vzal, jakož to mám pěkně rozdělený. To je materiál Versa Stretch, ten má nějakých 93% nylon, 7% elastan. No a druhý materiál je ten kojotí. V tom případě se jedná o Dura Canvas, což je vlastně jako plátnovitý materiál. Ten styl, ten mechanismus potom těch kalhot funguje úplně jednoduše. Vlastně ty části, které mají být elastický, části, které se s váma mají hýbat, tak jsou z Versa Stretche, aby se to opravdu hýbalo. Four-way stretch je velice příjemný, velice pohodlný. No a ty části, jako jsou třeba kolena, které potom už mají zůstat právě odolný, tak jsou zase z toho Dura Canvasu. Takže krásně nakombinovaný tak, aby to tady dodalo komfort pohybu a vysokou odolnost, což jsou ty hlavní parametry, které u outdoorových kalhot samozřejmě chceme. Takže ten Dura Canvas máme zepředu na nohavicích, ze zadu máme potom Versa Stretch, protože když se někde prodíráte, tak jdete většinou dopředu, necouváte, takže abyste se prodírali tím odolným a vzadu vám to pěkně větralo, pěkně to samo fungovalo. Samozřejmě máme Dura Canvas na té zadkové části a vepředu pak tam, kde máme třeba kapsy, tak tady a i vevnitř. No a nahoře potom máme všude ten Versa Stretch a ještě tady máme tu harmoniku, což nám značí krásný úsek, dejme tomu 20 cm elastický gumy, díky který to potom pěkně drží kolem toho pasu. Tak, to je co do materiálu. Co do kapes? Kapsy tady máme standardní vepředu, s tou ochranou, když nosíte nůž nebo svítilnu, abyste to nerozdrbali, takže to tady zesílený. Na obou dvou stranách to samý. Pak tady máme stehenní kapsy, které mají tyhle přední malé kapsičky, třeba tam se vejde AR-kový zásobník, ale vejde se tam krásně i telefon. No a pak cargo kapsy, které jsou takhle odhalený, hluboký, pěkný a nemáme tady žádný kapsy na zadku. Je to problém? Nemyslím si, jelikož já osobně teda, když někde jdu v přírodě, tak si nic necpu do zadních kapes, pak se někde sednu si na to, chci si sednout na kámen a nechci si sednout na kámen, telefon, zadek. Takže za mě to vůbec nevadí a když mám potom velký cargo kapsy, tak vlastně ty zadkové kapsy ani nepotřebuju. Nahoře máme jednu věc, která je za mě velmi důležitá si zmínit, a to jsou průvleky. Tady se sem vejde krásný služební opasek a těch průvleků tady máme celkem 7. 7 průvleků je velmi důležitých, jelikož když potom jdete, máte opasek provlečený 5 průvlekama, těžký kalhoty, máte v tom spoustu věcí v kapsách, což u outdooru není nic neobvyklého, velký nůž a tak dál, tak vlastně se vám může stát, že ty kalhoty budou mít tendenci klesat, ale ten pásek bude mít tendenci zůstávat na místě. Takže vzadu se vám vytvoří takový vošklivý ledvinky, je to nepříjemný, pak tam máte batoh, drásá to, není to po co stát, takže jsem rád, že tady máme 7, protože samozřejmě je to důležitý. Potom máme zesilený kolena, když se pak podíváme na vnitřní stranu těch kalhot, zjistíme, že si tam můžeme dát vycpávky na kolena, takže když potom máte rádi chráněný kolena, když chodíte někde v přírodě, tak si to tam klidně můžete umístit. No a dole
máme potom stahování nohavic samozřejmě kolem kalhot, protože to je důležitý. Ty kalhoty se nám zapínají na ten velkropanel nahoře, standardně je to nějakých 7 cm x 3, nejspíš něco takového, a dole pod tím je YK kázev. Tady k tomu není úplně moc co říct. Co se mi líbí, tak vy si vlastně můžete regulovat, zapnout víc, zapnout míň, tím získáte třeba plus minus 2-3 cm v obvodu pasu, což je paráda. Samozřejmě potom zároveň elastická část, ale i tady si to můžete upravit, takže najděte se víc, najděte se míň. Měli jste problém si 3 dny dojít na záchod, takže máte trošku ten objem toho pasu větší, tohle vám v tom dokáže pomoct. Tak, přátelé, tohle by byla první část. Představili jsme si ty kalhoty, řekli jsme si o nich nějaký detaily. Mimochodem ještě vyrábějí se v několika velikostech, od SK po, myslím, že 3XL. Já osobně v tomto případě nosím XL a samozřejmě v několika různých kombinacích, kde najdete i pěknou outdoorovou, takovou červenou, celý černý, nebo pak ty Taiga Green s kojotí. Záleží na vás. Já mám osobně radši ty méně výrazné barvy, právě proto teďka nosím tyhle černý s tou šedivou, které jsou za mě naprosto parádní. Pojďme se podívat na výhody. To je takový první bod, který tady nejspíš bude všechny zajímat. Velkou výhodou z těch kalhot je pohodlí. Díky tomu four-way stretch, díky tomu Versa stretchi, který na to máme, opravdu jste schopný s tím chodit tam, kde budete chtít, aniž by vás ty kalhoty nějak moc limitovaly. Takže jakož máte to zvolené na těch správných místech, tak můžete líst někam na skály, můžete jít nějaký těžký sestup, těžký výstup a ty kalhoty vás vždycky podpoří. Nikdy se vám nestane, že by vás někde začali limitovat, že byste si špatně mohli sednout, vohnout se, že vám lezli dolů, opravdu držej na tom svém místě. To je jedna z největších výhod, který ty kalhoty mají, opravdu ten komfort a ta svoboda pohybu, která rapidně vyváží tu cenu, která samozřejmě nemusí být pro všechny úplně tak nízká. Druhá výhoda, za mě taky naprosto důležitá, je prodyšnost. Ten Versa stretch jako takovej je velmi prodyšný materiál, což je super, jelikož pak když jdete, tak právě se budete v oblasti rozkroku se budete hodně potit. Zároveň i mezi stehnama se budete hodně potit. A tady máte všude ten Versa stretch, který dokáže tu vlhkost, nebo respektive ten pot, to teplo dokáže odvětrat, což je paráda. Zároveň máme spodky kapes, těch hlavních kapes, tak máme udělaný ze síťoviny, takže i ta část je schopná větrat. Takže elasticita, tedy komfort a na druhém místě hnedka je prodyšnost. Za mě opravdu velmi, velmi dobrý. Další věc, která se mi líbí, tak materiál Dura Canvas, který je tady vepředu, tak lze voskovat. Ze začátku to máte jemně takový navoskovaný, takže potom krásně stejká voda a nemáte s tím úplně nějaký problémy, nicméně to vyperete jednou, dvakrát, třikrát, 20krát, 30krát a samozřejmě ten vosk už tam není. Takže když budete chtít úplně v pohodě si ty části vepředu můžete navoskovat, díky tomu potom získáte samozřejmě lepší odolnost vůči vnějším vlivům, takže vůči vodě i vůči větru a zároveň to maličko tomu prodloužíte život tomu materiálu. Takže za mě zase dobrá věc. Z čeho jsem byl dál překvapený, tak je odolnost toho materiálu. Ono, ten Versa stretch jako takovej, máte například kraťasy OTS, a nebo to jsou UTM kalhoty, ty jsou udělaný komplet z toho Versa stretche a dlouho jsem se toho bál, dlouho jsem se vyhýbal, potom jsem si koupil ty OTSK a zjistil jsem, že to je fakt jako top, že to je opravdu hodně dobrý a tady to není jinak. Opravdu ten materiál, tím, že je kompletně elastický, tak si řeknete, že toho asi tolik nevydrží, ale je to právě naopak. Ten materiál vás velmi překvapí, nezadrhává se a to, co vlastně ten důvod, proč jsem si musel koupit další kalhoty, co vám za chviličku řeknu, nebyl vůbec ten, že by se tady něco opotřebilo. Tyhle kalhoty jsem fakt nosil pořád. Nosil jsem je na jaře, v létě, na podzim, zimě, nosil jsem je, nechci říct skoro celý rok, ale ono to tak výsledku bylo. Samozřejmě přítelkyně z toho byla velmi nadšená, jelikož to jsou ty kalhoty, v kterých chcete chodit na oslavu, ale jak je vidět, tak ty kalhoty nejsou vůbec jako poničený. Na ten první pohled samozřejmě jsou někde trošku vyšisovaný, protože v tom nosíte věci, ten materiál se maličko opotřebí, ale jinak ten Versa stretch zůstal fakt stejný, což je velká paráda. Tak, pojďme se podívat na mínusy. Mínusy z těch kalhot. Největším mínusem je vnitřní šev. Vy tam totiž máte takový ten diamantový set, nebo jak bych to nazval, tyhle ty části a ty švy, kde se stýká ten Dura Canvas s tím Versa stretchem jako takovým, jsou poměrně výrazní. Takže když vy pak někde jdete a nějakým způsobem se spotíte, jdete nějakou komplikovanější trasu a tak dále, se vám může stát, že vám to trošku víc podráždí vnitřky těch stehen. Šel jsem s nima na Sněžku nahoru obřím dolem, tam se samozřejmě zapotíte, ať už chcete nebo nechcete. A když jsme potom dojížděli zpátky do Jablonce po těch nějakých 25 km, co jsme nachodili ještě tou trasou, tak musím říct, že jsem ty vnitřky těch stehen měl opravdu odřený.
To se dá vyřešit naprosto jednoduše, noste delší boxerky. Osobně nakoupil jsem si spoustu teďka těch delších boxerek, které jsou, dejme tomu, do 1/3, takový ty prodloužený, ne ty hnedka pod zadek, ale ty delší. Naprosto to vyřešili. Takže to je jeden a za mě asi největší a možná i jediný mínus z těch kalhot. Jelikož jsem nemohl najít nic dalšího, tak jsem se ptal lidí okolo mě, co by mi řekli za mínusy k těm kalhotům a ve výsledku někdo si stěžoval, že tady není našitý to plátno, takže se to opotřebí, ty kalhoty jsou nošený 2 roky a tady v tom místě to není vůbec opotřebený. Takže asi hodně záleží, jaký máte klep na tom množinu a té svítilně. A další stížnost potom byla na ten zip jako takovej, že když mají třeba něco z merina a jdou s tím v zimě, což chápu, že to může být problém, takže jim to tady potom maličko vlastně jakoby smotkuje to merino jako takový, že tam jsou takový ty fufliky na tom, takový ty hrudky, ale to je vlastně asi jediný, co jsem byl schopný z lidí dostat a nepřijde mi to vůbec jakoby důležitý mínusy, jelikož ty plusy to zdaleka převážejí. Tím jsme si teda prošli plusy a mínusy. Vyplatí se ty kalhoty, máte si je koupit za tu cenu, která samozřejmě věřím, že nemusí být pro všechny úplně tak nízká jako pro někoho dalšího, jelikož cena je subjektivní parametr. Za mě jo. Za mě tyhle kalhoty vám dlouho vydržejí, budou s váma fungovat, budete z nich nadšený, jsou velmi komfortní, jsou velmi prodyšný, jsou odolný a nedokážu si představit, že bych teďka měl chodit v nějakých třeba UTPčkách nebo v něčem takovým, ačkoliv to jsou skvělé kalhoty, takže bys tím měl chodit někde v přírodě, protože tohle zkrátka je mnohem lepší a všichni, kterým jsem tyhle kalhoty doporučil, tak si je velmi pochvalovali. Pojďme se podívat na to, proč jsem si musel koupit nový. Ve spodní části v rozkroku se mi povedlo je opotřebit do takové míry, že tam vznikla díra. Prosím vás, tohle to není problém těch kalhot jako takových, tohle je problém můj, jelikož jsem si ty kalhoty koupil, vybral jsem si nějakou velikost, bylo to Elko, myslím, že jsou Elkový, můžeme se podívat. No, vybral jsem si nějakou velikost a následně jsem přibral, je to XL. Následně jsem přibral a to samozřejmě s tím kalhotám nelíbilo, jelikož to začalo na mě úplně jinak držet, začalo se to úplně jinak fungovat, úplně jinak chovat a v tomhle případě došlo k tomu, že se ten materiál začal víc upotřebovat právě v tomhle místě, což je moje vina, je to moje chyba. No, zařazení za mě naprosto jasný, outdoor, trek, jakákoliv aktivita venku, ale klidně i běžný nošení, jako jsou opravdu velmi pohodlný. Přátelé, děkuji moc, to byly kalhoty Hybrid Outback od společnosti Helicontex u nás na Kaleto Parmy Shopu. Představili jsme si je, řekli jsme si plusy a mínusy a řekli jsme si, co si já osobně o nich myslím. Takže děkuji moc za vaši pozornost, mějte se krásně, nahoře fíčku info, dole v odkaze info, jako vždycky, ale někdy příště. Ahoj.